Nasledujúci príspevok berte s nadhľadom. Chceli sme v ňom ukázať, že politika a futbal naozaj nepatria k sebe. V neděli v 5:10 srazu baníku, desítka vleze se, pak ještě jedna. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem bedna. Tribuna na stání, nečpi se vřede, hadráři, Spartani, Ostrava jedem. Už to má správný var, jen počkej ještě. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvlášť. Lumpového vada, Chovanec karta, jesličky, paráda, šíto na bránu. Bíte je Pražáky, hamba Sparta, jaký saky, paky, vole, 7 banánů. Stojím tam ve chlidu, jsem fanda svýho klubu, ten gol byl z offsidu, sudí mu rozbít hubu. Kde je ten autokar, propíchnout pláště, dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. Ty mlč, ty páprdo, no ty v tom báloňáku, fotbalu rozumíš, jak koza na kaňáku. Vítebou tak nežvaním a radši mažu, jinak se neubráním, pak ti ukážu. Dobrý den, sportu zdar, fotbal je prýma. To už je pre dnešok od nás všetko. Rada by som vám ale pripomenula, že nasledujú glosár Pio Šoltésa a Prominoviny. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra o 17:00. Dovtedy sa majte krásne. Dobrú polovicu dnešnej tlače zaberajú dve správy. Jedna dobrá, jedna zlá. Dobrá je, že americké prezidentské voľby nevyhral John McCain. Zlá, že ich vyhral Barack Obama. Alebo naopak, dobre, že vyhral Obama, škoda, že nevyhral McCain. Podľa toho, či ste pesimisti alebo optimisti. Náš láskavý premiér je realista. Ako včera